Každý, kdo se ocitl na ulici nikoli vlastní vinou, ten si určitě zaslouží pomocnou ruku. Ale ti, kteří pro tu nápravu nechtějí vůbec nic dělat, tak proti nim je potřeba zasáhnout. Jednám proto s těmi, kteří k této problematice mají nejblíže, se zástupci obcí a měst, se zástupci městských policií, sociálních odborů a tak dále. Řešení by mělo být 4 základní body. Za prvé, zákaz žití na ulici. Za druhé, donucení k opuštění veřejného prostoru za současné nabídky sociální pomoci. Za třetí, nerespektování zákona bude znamenat okamžitý trest. V ideálním případě by to byly veřejně prospěšné práce na financování ubytování. Nepomůže-li to, bude muset následovat nutně odnětí svobody. Takže aby si to pan senátor vyzkoušel na ulici a potom řeči by měl nezměnil názor. Já ho uražet nechci, ani nic zlého nechci mluvit. Prostě je to nějaký člověk inteligentný. Nefungují mi nohy, nefungují mi ruky, tak kam mám jít zrobit do baně? Na vratnici by jsem třeba mohl sedět, jo? A mačkat knoflík jeden, druhý, otvírat bránu, zapisovat nějaké čísla kamionů a tohle. No, tak ať nám pan senátor dá práci a budeme pracovat. Jestli mají všichni dovězení, tak ať nechá navýšit rozpočet. Kdo to bude platit? Daňoví poplatníci? To asi ne. Žiju. Věznice jsou plný. Budeme stavit věznice? Kolik je to miliard? Skončí na ulici a potom tu průjde iba městský policajti. A nedají mu pokoj ani dýchat, žít. Nemám žádné přizpůsobení. Úrady mi nepomohly s ničím. Všade jsem byl okamžitě zamětnutý.